člověka, který zůstal sám sebou. Nezměnil ho peníze, nezměnil ho úspěch. Pořád má svoje kamarády, které měl, když byl malým klukem. Pořád mu zůstávají přátelé, které nasbíral po cestě kariérou. A není to ten člověk, který by se na vás kaponil, když se vám třeba něco nepovede, nebo se ho od vás odtahoval. Prostě je to vzácný charakter, vzácný člověk, a já jsem moc rád, že tenhle ten single, protože on za svého jednoznačně zasluhuje. Tak těším se samozřejmě, trošku nervozita, a doufám, aby to všechno hlavně organizačně klaplo a aby se to dobře nastartovalo. Já se těším moc. Já jsem se už nemohl dočkat, já nemohl dospat dnešní den. Bys mi to vzal, já jsem to chtěla říct, my se hrozně těšíme a věříme, že jdeme na nejlepší český dokument. Musím říct, že se těším opravdu hodně, protože to mělo už být dávno za náma, ale covid to posunul a musím říct, že je dobře, že to přišlo takhle v tenhle ten čas letní, ale jsem nervózní trošku, ale doufám, že se to všem bude líbit, protože já to viděl 37krát a ještě furt se mi to líbí a furt to ve mně vyvolává velké emoce, takže doufám, že se to bude líbit i všem okolo mě. No, že už je to tady konečně, že po dvou letech je to skutečností a už se těším, až to bude za mnou. Já si to moc neužívám tyhle ty. Se pak doma v klidu zhodnotím to. Prostě je takový příběh, který je na film. No. To je na Hollywood a si myslím, že Honza si to ale strašně zaslouží. Líbil se mi moc, krásný příběh, on prostě příběh Honzy, mnozí ty protagonisté to tam popsali úplně skvěle, ať už spoluhráči nebo lidi ze Smetanovy Loty, takže pod to bych se podepsal a takhle jsem Honzu znal a takhle si ho pamatuju. Opravdu příběh obyčejného kluka a jsem rád, že mě tam obsadil při těch vzpomínkách z Norimberku, ale určitě Honza pro mě je člověk, jak ho každý zná, jak ho v tom filmě popsali. A myslím si, že si to zaslouží jako každý jiný hráč a je to v kostce jeho celý život. Mně se nejvíc líbily vlastně ty momenty z té Smetanové Lhoty, protože to je Honza, jak ho znám já. Takový přirozený, vesnický, obyčejný kluk a jakýho ho mám ráda a proto se mi to líbilo nejvíc. Tak mně se líbily všechny momenty, samozřejmě pro mě jako sportovce jsou zajímavé ty záběry z jeho kariéry. A je to kariéra, kterou já jsem sledoval, nebo je to generace hráčů, fotbalistů, která dokázala hrozně moc. A většina jich je stejného věku jako já, takže jsme kamarádi, sledovali jsme se navzájem. Takže musím říct, že i pro mě osobně to byl skvělý film. Přál bych si, aby to nadšení, co bylo dneska na premiéře, se přeneslo mezi diváky a aby si to užili, aby ten film jim donesl to, co jsem si přál, aby jim donesl, aby i v této těžké době, kdy pořád slyšíme strachy z podoby inflace, války a utrpení a zdražování, tak aby si z toho odnesli aspoň trochu motivace, že
i když to všechno vypadá špatně, tak to ještě může dobře dopadnout, tak jako příběh on cykluje. Tak musím říct, že se mi to moc líbilo, že opravdu Petr Větrovský předvedl skvělou práci a i ty ohlasy těch sledujících dneska, co tady byli v sále, tak byly pozitivní. Vlastně mělo to všechno, vlastně zápletku, i to vlastně lidi dojalo, hlavně ženské publikum, takže jsem rád, že se to lidem líbilo a doufám, že se to bude lidem líbit i v kinech.